tady to je východisko k skalnímu bludišti na Ostaši. Jsme tady zase ve třech. Tady ten myšák, tady ten lišák a postupujeme dál. Takže takto vcházíme teda do toho bludiště do Brýnska. Vchod do bludiště Ostaš. Tady. A takhle prostupujeme dál. Takže tady se díváme na hrad Trosky v ostašských stěnách. Takže teďka to, co nás čeká, vidíme tady před sebou. A je to tamhle výstup pod takovými to spadlými kameny nahoře. No. Takhle po schodišti. A protože je sníh, tak je to takový nebezpečnější, ale jenom trošku. Takže zřejmě tamhle do toho místa nepůjdeme, půjdeme sem. Takže teďka nás čekají takovýhle schůdky. Tamhle vidíme zábradlí na skalce a měli bychom vystoupit někam nahoru na skály a dávat potom pozor, aby jsme neztratili značku. Ono, tady teďka jdeme na vyhlídku, z který bychom měli vidět takzvaný skalní útvar Medvěd a skalní útvar Raněný Sokol. Jsou to zřejmě tadyhle ty před náma a tadyhle ta s tou velikánskou hlavou je takzvaný zbrojnož. No, takže tadyhle se díváme na skalní útvar Čertovo auto. A tadyhle po těch schůdkách já vystoupím a podíváme se na babu. Žába. Žába je tady. A tadyhle je výstup do Čertova auta. Jsme nasedli. A budeme odjíždět. Vrnky, tadyhle se díváme na obličej zrádce. Takže tady přicházíme a tady ty dva turisti už tady jsou na Krtičkovou vyhlídku. Podíváme se tam do okolí na skalní město, které se pod námi rýsuje. Zřejmě je to ten dolní labirint. My jsme v labirintu horním. Tam vidíme další skály. Takže my jsme na vrcholu Ostaše, ve výšce 701 metrů nad mořem a jdeme na vyhlídku takzvanou Frýdlantskou skálu. Teď na skalní město a na Lukáška, který by měl moc. Takže toto je před opuštěním skalního města. Takže takhle vypadá tábořiště, nebo chatová osadka pod Ostašem. Tadyhle je občerstvení a takový informační centrum a restaurace. Nacházíme se u hrádku Břečten, který vznikl asi počátkem 17. století. Byl v majetku Zilvarů z Fidlinkova, obýván ještě v 16. a 17. už byl pustý. Koncem 18. století byl upraven a zřízen tu osmiboký altán, který nyní již neexistuje. My tady se pokusíme po jílu, po pěkném jílu. Zůstaň tady, jak jsme to ještě zazmetili. No, říkej. Jo? Jo. Díváme se na obvodovou hradbu, která je strčitého půdorysu. V její zaoblené špici zachováno klenuté písem u paláce. Pak je tady příkop a patrný val. To je pěkné. No. Lukášku. Takže takovou to úzkou rozsedlinou jsme vystoupili teď tady nahoru. Jdeme se podívat do sklepa v cípu paláce. Cípu srdce.
Ne? Sklep se zachoval celý klenutý. Jo. Vidíme, prosím. Pešku, pešku. Teďka se pohybuju nahoře po vrcholu diva. Je to tady zarostlý náletovýma dřevinama, ale přesto se teďka tady vlastně dostal nad to klenuté sklepení. Jsem vlastně ve špičce a tamhle vidíme jeden a druhý oblouk hradeb, ten srdcovitý tvar dolů. Tak tady se díváme z hradního příkopu na hradbovitý útvar nahoře, který stojí na takovéto samostatné skále, která tady vyhrzla. Tady máme příkop a tady máme val, po kterém jdeme. Tamhle máme vlastně ještě jeden val a jeden příkop. Nahrává. Tady se díváme na vrcholek a to je právě to sklepení v těchto místech, v kterém jsme byli paláci. A tady se díváme na takový srovnaný zřejmě latrán na skálu a na ní vrcholek. Obestavěn zdivem hradu. Tak a tady ještě teďka vyjdu na tu skalku vedle, která zřejmě svého času pro svoji dobrou přístupnost mohla sloužit jako nějaká předsunutá hlídka. Vidíme tady její vrcholek. A z ní pohled na vrcholek skály s Rádkem. Vidíme, že z této strany byl hrad chráněn proti oblehatelům převislou skálou. Z druhé strany, kde se skála svažuje, tak byl příkop a val. A takto hrádek opouštíme, díváme se ještě na skalku naproti vstupu do jádra. Vidíme, vstup původní byl tady ten obdélníkový, byl potom zazděn a byl vykopán vstup tento nižší. Tady vidíme skálu a v ní přesně přistavenou chatu. Tady se ještě díváme na skálu od chaty těsně a vidíme tam vzadu vystupovat hradní zdivo. Jinak cesta z hradu je kraťonká, v podstatě tamhle dole vede silnice, u který jsme si tamhle zaparkovali zatáčce auto, takže na hradě jsme byli asi za 5 minut, ani ne.